hrozně moc se těšit. Proto jsem tady. Jsem tady poprvé. Byla jsem už loni. Loni jste byla? Byla. A tak se to líbilo. Moc. Super akce. Všem doporučuji. Právě začínají soutěže, kterých se můžete účastnit. Takže si myslím, že na společné fucení nás tady bude minimálně 200, včetně vašich krásných, nádherných strojů. Dřevěná koloběžka ještě vydržela. No vydržela. Včera 190. Jsem si ho pohlasnil se, tak jako musela vydržet. Ani se nerozmáčila. Soutěže, takže máte poslední možnost, co se chcete přihlásit na štafety, tak pod prvním stanem od holby nebo stanem slunečníkem. Jirko, děkuji ti za krásné představení. Nevím, jestli je všechno pravda, ale určitě máš pravdu. Dámy a pánové,
Kamarádi koloběžkáři, jsem hrozně rád, že vás tady můžu přivítat na čtvrtém, respektive pátém srazu. Jak už Rytka avizoval, tak ten první ročník byl nultý, takže jsme si tady vyzkoušeli, jestli vůbec budete chtít s náma komunikovat, přijet za náma, užít si den, vůbec tu pohodu, která tady panuje. Já jsem hrozně moc rád, že vás jezdí čím dál tím víc, že s náma strávíte tenhle ten víkend. Jede se jako poslední dva roky do Babičina Údolí, do Ratibořic, kde pro vás firma Koska připravila občerstvení ve mlýně. Tak to pojď pravdou. Vy jste doufám, že to přejdeš.
Můžeme něco říct? No, povídejte. Tak počkejte, Lení, pojď řeknem. Takže dobrý den. Dobrý den, ahoj. Ahoj, zdravíme všechny koloběžka, Zuzanka tady taky. My bychom vám chtěli říct, že se nám tady velmi líbí. Nacházíme se momentálně v... Babičině údolí. V Babičině údolí a je to mlín nějaký, jo? Je tady mlinář, který nám udělal výborný párek teda. Takže to bylo fajn. A jinak vám nám vůbec nevadí, že jsme zmokli. To je tak úžasný zážitek, že děkujeme Markovi, teda, že to takhle popěvnal. A jinak zdravíme s týmu Fit Koloběh. Ahoj. Ahoj.
dětské kategorie. Jízda zručnosti. Tak a teďka jdeme na kategorii člunkový běh. Velmi náročná disciplína. Slalom pozadu. A my tady máme kategorii moták. Tak. Máme tady další kategorii, kdo dál? Takže z dětí třetí místo. To byly děti. A jdeme na kategorii dospěláckou. Ruky hore! Ráno z kráku mám, komu na to dáme blistou. Už i hnědáťam, teď jich mám už aspoň tristou. Bývá nežitou, a i job za prísty tajny. Banská cikátou, radši hrůbky nenatrávny. Chystám za každý den, že jim na ně odpíšem. A jdeme spolu! Čau, zalubená žába, ty ještě příliš mladá. Vím, že je ti to ludo, vím, že mě těž. Rád budeš mát srdce měl a budeš stále pěkná. Plav na mě nežný útok. Na 8 tisíc. Čeho? Korun českých. 8 tisíc korun českých na co? Na koloběžku! Výborně! Takže teďka všichni máte, určitě jste všichni krásně popsaný, pamatujete si ještě svoje čísla. A Marku, máš tam tu škátulu, tajemnou škátulu. Prosím tě, já si vyberu nějakou šikovnou nýho losovatelku a já už mám vybráno, pojď. Ančo, Aničko, tato ruka to bude, tato ruka, vidíte jí? Ančo! Tak co seš? Aneta, Anetko, Anetka, oni říkají Ančo, tak Anetko, ano, Anetko, co jsem říkal, tato ruka, jo? Ukažte všem, že ta ruka je úplně prázdná, že v ní nic není. Tak a teďka tam Anetko zalov, ale pokud někdo tady nebude a nepřijde, tak budeme losovat další, tak losuj. Losuj to číslo. A teď ho přečti. 138. 138! No, šťastná to vlastnice poukazu na 8 tisíc korun. Výherní poukaz na koloběžku v hodnotě 8 tisíc korun. Dle vlastního výběru. Barva je v ceně.
samozřejmě koloběžku značky Kostka. Dobré, že? Musíme se poriadně rozprudit v žilách krv. Zdraví vás celá Metalinde, ahojte. My jsme se velmi těšili dneska k vám na tento zraz kolobežiek, kolobežkárov, lebo to je taký adrenalinový šport a my máme radi adrenalína. Keď jsme prichádzali, akorát prebiehala súťaž, tie skoky do vody z tej rampy. To bolo úplne, že... Keby, že bolo ešte trošku chladnejšie, tak sa na to nahovorím. Ideme na to! A my budeme hovějí než na dně žít, tak si zatančím.